Doufám, že nejsem jediný, kdo si pamatuje Poua, který má nad hlavou kýtu a chce asi, abych ho nakrmil. Hej, brácho, můžu tě vzít do ruky? Hele, já tě položím tady na gauč. Ne, počkej, nepadej. Tak, již, já ho přehodil přes gauč. Počkej, Pou, já ti vezmu do ruky a potřebuji, ať si sedeš tady na gauč. Seď normálně. Paráda, koukej na televizi, ve který nic nedávaj. Co mám dneska splnit? Nakrmit Poua... Umít Poua, dát mu medicínu, zahrát si s Pouem balónem a... Brácho, chytej! Ten balón tady levituje. Pou, chytej! Hele, spát půjdeme potom. Podle mě ty spíš tady na zemi a já spím tady, ale já ti v první řadě půjdu nakrmit. Začneme hezky ze začátku. Není tady jídelní stůl? Hele, sedí si tady na zem a já ti dám... Počkej, co máme na lednici? Pepperoni for Leon Kennedy. Asi ti chutnala kýta, přijde mi, že jsi sprdel, ale nejsem si jistý. Dám ti... Já nevím, jestli jsi sprdel, anebo jako, jenom máš hlad, náchytej. A on si vždycky krkne jenom. Kolik toho chceš, ty vole, já ti dám všechno z lednice. Ježiš, ty jsi špinavej, tak já tě jdu vykoupat. Sakra, to je cool, to je fakt jak normálně klasický Pou, kterýho jsem hrál na základce na mobilu, pod lavicí vždycky. To je sprcha? Tak já tě umyju, ale já tě musím ještě namydlit. Kde tady je mídlo? Tady je medicína, ale já bych chtěl najít... Jasný, no, ono je mídlo prostě přilepený na zdi žvejkačkou. Teď to vypadá, jak kdyby měl vlasy, ty vole, z pěny. Nice, to hodím tady do hajzlu a jdu tě umít. No, konečně vypadáš... Furt stejně. Nice, je nemocný, je mu špatně, takže já Poua hodím třeba tady do obyvadla a dám mu... Pou, kam jsi zmizel? Kuchyň, kde je kuchyň, abych tě mohl nakrmit, Pou. Třeba tady, dáme ti, já nevím, tady máš hranolky, hamburger z McDonaldu, tady máš tohle, kýtu, no, vem si všechno, vem si všechno, jdem tě vyčistit, teď už je zdí konečně neprohodím. Já do něho mají kopu, jak jdem do balónu, ty vole, jak kdyby to byl balón hrací. Takže, já tě posadím třeba tady do rohu a ty budeš můj terč. Chytej, jo, jak má radost, že si s ním hraju s tím balónem, chytej, ty vole, aj skočil do auta, jo, ty ho chceš asi jenom, ne, jo, co mám s tím balónem dělat, jako mám furt do tebe házet, nebo chceš, abych chtěl dát do ruky ten balón? Hej, Pou, chytej, nice, už je konečně unavený a já jdu uložit ke spánku. Bro, takže ty budeš spát v lednici, nebo já to radši házet nebudu, já ho prostě, nebo ne, počkej. Ta trouba nefunguje. Nebo vyspíš se tady na troubě, nebo ne? Já ho zase prohodil zdí. Je to jeho místo. On tam normálně, on tam fakt sedí jak kuře, kdyby mělo za chvilku vylíhnout vajíčko. To je všechno, tak já ho nechám spát a jdu, já nevím. Jdu spát? Já jdu taky spát. Jdeme spát všichni. Noc číslo 2. Už jsi zhůru, tak co budeme dělat dneska, Pou? Půjdeme si sednout a koukat. Mám se postarat o Pou. Ona přišla, Poulína. Ty krás, normálně mě poslala zásilkovna Poulínu. Já jdu nakrmit Poulínu. Mám nakrmit moje mazlíčky a pak je rád do hrací místnosti na... Hej, Pou, ty umíš chodit? Hej, ale vy se musíte podělit, na, tady máš Poulíno. Hele, dochází jídlo, takže za chvilku bude muset koupit skočit do krámu. Tak, tady máš, vem si tohle. Dobrý, dochází jídlo, hele, Pou, budeš hrát podle mě asi hlínu, nebo já nevím. Bude ti stačit sír? Nebude mu stačit sír. Hele, víš co? Já bych chtěl jít nakoupit, ale já nevím, já asi budu muset vodit tímhle autem. Tak ne, já jdu nakoupit. Poulíno, hele, vy se zabavte, já jdu nakoupit. Jo, kam mám jí nakoupit? Normálně Poulína mi vyžrala celou ledničku. No něco tady? Ne, nemám. Hele, já jdu dát si hrát? Tak. Běž si hrát tady. Dobrý, já tady budu ji používat jako branku. Boom. Ale ještě Pou chce, abych ho nakrmil. Mám je dát, jak ti mám nakrmit, mě došlo jídlo, Pou, ty vole, ty jsi mi doma běžet. Nice, a teďka mám jí koupit konečně nějaký jídlo, takže vy si hrajte, máte tady kostky, máte tady káru dokonce. A já jdu nakoupit, let's go, mám to tady. Je, ty už mi čekáš. Počkej, kde jsi nechal Poulínu? Na, vybal to zatím a já jdu najít Poulínu. Tady není Poulína. Tady taky není Poulína, však se mi tam nech... No dobrý, jo, Pou je unavený, hej, brácho, tak běž se lehnout, počkej, ale musíme najít tu Poulínu, já nevím, kam se schovala Poulína. Jo, ona zmizela, ty si... Počkej, podle mě jí Pou sežral. No co si mám dělat s tou taškou, tak já jdu ještě... Počkej, já možná bych chtít zavřít oči. Tak já nechám vyspat a Poulína je nevím kde, ale mám jídlo. Já možná šla hrát ven na zahradu. Nešla. Oh, ona mi nechala vzkaz. Drahý otče, opustila jsem domov.
nehledej mě, miluji tě, Paulína. Tak to je v prdeli. Paulína normálně vzala nohy na ramena a zdrhla pryč. Hej, Paulína je pryč. Jo, spí ale. Já bych možná měl taky spát. Tak já jdu spát taky. Paulína zdrhla prostě pryč z domova a jdu spát. Někdo mi skopl z postele. Pou? Hej, Pou. Jo, ty jsi doma mi tady rozbil prostě, on tady hodil envelku. Co máš s obličejem? Není Paulína zpátky. A nepřijde mi, že jsi nějak zvětšil, asi nezvětšil, já nevím, ale je tady nějaká rýha. Jsi normální? Co mě řoveš jak dítě? Bych si lehnout na polštář? Jak je nasraný, jak máte nasraný obličej, a jdu prověřit poličku konečně. Nice, tam bude já nevím, jestli to je jakoby, že jsi tady vykakala, anebo to je krev, ale podle mě Paulína bude tady. Hej, Paulíno. Nice, mám. Ne. Ty krásu, tak Pou mi urval nohy. Jo, Pou mi urval nohy, spoutal Paulínu. Jsem zpátky, poštáři celý zakrvácené. Jsi nějaký velký. Počkej, co jsi mi tady hodil? Jo. Já fakt nemám nové nohy, on mi prostě urval nohy, urval nohy. A já, on mě teďka začal, já jsem teďka jel mazlíček. Potřebuji bráku, já potřebuji, jo, já mám najít cestu, abych se mohl pohybovat. Takže, Pou, potřebuji, abych jak tady prorval ty zdi, aby mohl procházet. Já potřebuju do tady tyhle místnosti, abych mohl cestovat, ale mě chybí kola. Sakra, on mi rozbil kola. Tak co mám dělat? Nebudeš mi doufám celou dobu sledovat. No. Potřebuji opravit auto a já nevím, kde mám sakra najít náhradní části od auta, podle mě. Já nevím, jak to auto mám opravit, nejsem kámo žádný opravář, jaký automechanik. Já potřebuji baterii. No jasný. Mám najít po baráku části, hele víš co, mé Pou, prostě vezmi mě do kuchyně. Já mám docela hlad, Pou, ale potřebuji najít konečně něco, kde bych mohl najít části, kterým opravím auto. Hlavně v pytli, že on normálně zabil prostě Paulínu. Tady to je. Já se nemůžu ale pohybovat, sakra, já potřebuji do toho obyvadla se umýt ruce. Možná, když vezmu čtyřku. Dej mi to kolo! Běž pro ten balón, Pou. On fakt pro něho šel. Dej mi čtyřku, balón tady nechej, chytni mě za nohy. On začal prostě tancovat. Tak fajn, Pou, ve mě konečně do té koupelny, abys mě mohl umejt. Ale já potřebuji fixnout to auto. Jestli to nestínu vzít z toho umyvadla, tak jsem nahranej. Já to nestihl vzít, prostě ono tam válí prostě kolo v umyvadle a já to nestihl vzít. Hele, Pou, můžeš mě vzít, já nevím, třeba počkej, možná teď? Já to nestihl vzít zase, hlavně, že vidím skrz zdi, ty vole, jak nějakej. Jdem zpátky, teď to vezmu. Já ho zahodil. Prosím, vem mě pryč, já potřebuji to kolo, já to nestihl vzít, tak mě vem zpátky, Pou. Já ho zase zahodil. Mám ho. Já jdu opravit auto, ve mně, jemu to je asi fuk, já prostě držím normálně kolo v ruce a jemu je jedno, že držím kolo. Hlavně, že mi tahá skrz zdi, ty vole, pořád. Můžu to opravit? Tak. A teď bych potřeboval ještě najít baterii. Pou, vem mě třeba, já nevím, třeba do kuchyně mě vem a pojď mě nakrmit. Já potřebuji najít baterii a až najdu baterii, tak budu v suchu. Tak. Ale spíš mě sere, že nemám nohy, dej mi něco na jídlo. Dík, že jsi dal rajčato, který si vytrhl ze zdi. Není něco tady. Oh, mám baterii. Konečně. Bracho, vezmi mě za tím autem, abych mohl opravit auto, který tam na mě čeká, ty vole. No a poslední věc, co já musím udělat, je odlákat Poua. Což znamená, že běž. No běž. Hodil se ti balón, dělej, běž pro něj, nice. Opravu auto, konečně. Pak bude docela ale pro mě těžký se ty vole dostat pryč tím autem, protože mě uvidí, Pou. mám ho donutit, aby otevřel dveře a já, víš co, hele, jdu spát. Jo, já jdu spát, Pou. Ty vole, on je postiženej. On je fakt postiženej. On zase začal tancovat. Já se odsud nikdy nedostanu normálně.